Ahoj, já vás všichni vítám u dalšího vlogu. Dneska se to bude týkat žárlivosti, o který jsem napsala článek na můj blog. Denně se to děje okolo nás, nikdo to nevidí, někdo to přehlíží, někdo to omlouvá. Ať je to jakkoliv, děje se to. Děje se to, je to špatně. Žárlivost, psychický teror a tak dále je to nejšpatnější, nejušklivější věc, která ve vztahu může být. Proto bych strašně moc chtěla apelovat na vás všechny, kterým se to děje. Přečtěte si můj nový článek na blogu Žárlivost. Doufám, že získáte tu sílu tomu se postavit. Doufám, že máte okolo sebe pevné přátelé, rodinu, kteří vám v tom pomůžou a pochopíte, že není chyba ve vás, ale v tom, kdo vám to působí. Tak čtěte. Pa! Tak a teď si dáme něco veselého, povím vám o dalším sponzorovi McCharity, je to klub Brooklyn v Karlových Varech a já si moc vážím toho, že klub Brooklyn a vy hlavně lidé, kteří ho navštěvujete, jste tady toho projektu součástí. McCharity je každý čtvrtrok součástí nějaké větší akce, kde vlastně se přidává šek. Poprvé to bylo s Mikem Spiritem, po druhý to bylo s Kubíkem Děkanem, po třetí to bylo s Kavalírem. A já už teď se strašně moc těším na další akce, které nás tímhle klubem čekají. Jsem nesmírně ráda, že nás tento klub podporuje v tom, co děláme a v co věříme. Takže největší opravdu dík patří klubu Brooklyn a vám lidem, kteří ho navštěvujete. Už teď vám můžu prozradit, že od září najdete na Charity e-shopu vstupenky na určitý akce za minus 50%, takže se choďte bavit, nakupujte a podporujte McCharity. Díky moc všem. Víš, co treba robiť.